Takže tyto lidi, já jsem Paulus, dostat další dnešní gameplay z Very Hard of Iron 4 a my pokračujeme v našem hraní za Sovětský svaz a ano, pokračujeme v hraní a mám tady válku, máme tady válku v Turecku, kterou jsme v podstatě už vyhráli, chybí nám ještě dobít, dejme tomu taková čtvrtka území, ale už to pravděpodobně nebude dlouho trvat. Tak my jsme akorát dokončili vylepšené artilérie, takže můžeme vylepšit, což znamená, že budeme potřebovat o mnohem víc továren, které na tom budou pracovat. Aha. Pěkné, potřebujeme celkově víc továren. Kam na to. Co můžeme vylepšit dál? Vylepšíme proti letadlové a protitankové zbraně? Možná. Nebo v roce 39. Ale jo, pojďme pravděpodobně. Nebo nějaké letadla, nějaké lodě. Dobře, vylepšíme proti letadlově proti tankové zbraně. To zní jako docela dobrý nápad. My tady nemám úplně moc divizí. A oni tady mají hromadu divizí. Takže tohle to asi nechám, aby se automaticky nějak udělalo, protože tím se mi nějak nechce moc blbnout. Tohle je moc, opravdu. Koukám, že Ankara padla. Výborně, Ankara padla. A Turecko... Musíme toho dobít ještě víc. Musíme toho dobít určitě ještě víc, takže můžeme rovnou nastavit další ofenzivní linii, která nás víceméně dovede až skoro k pobřeží. Tak. Tohle je docela dobrý plán, bych řekl. Nějak jsme rozdělili ty naše divize tady. Dobře. Výborně. Teď teda tohoto potřebujeme zlikvidovat, což by, koukám, není být se menší problém. Tentokrát už nemají vůbec žádné suroviny. Takže tam jednoduše vlítneme, zlikvidujeme těch pár divizí, nebo pár... tu většinu jejich armády. Protože většina jejich armády byla na severu, což teda už neplatí, protože byla kompletně zlikvidovaná. Výborně. Tudíž zbytek se může taky přesunout. Tak, všichni vás přesunu sem do tohoto frontu. A nějak se tady rozložte. Rozložte síly. Takhle. Paráda a trošku agresivněji to rozjeďte. Protože v Turecku už nic nezbývá, takže to se měl jednoduše porazit. Výborně. Jo, potřebuju 100% víc továren. Víc továren potřebuju. Takže jich trošku víc postavíme. Tak, tohleto vše můžeme postavit ještě klidně předtím, nějaký ty doky, v tom nevidím nějaký velký problém. Tak, reorganizace armády dokončená, co teď? Dobře, tohle se nám bude hodit, protože tím odstraníme. Tohle top, pokud se nepletu, což je trošku problém. Rozhodně cokoliv nám přidělává problémy nebo přidává čas, tak není vůbec dobrý. Máme tady trošku problémy s dopravou, neměl být ten problém, teď tady máme přímý postup nebo přímou cestu, ale nevadí, protože očividně je přetlačujeme, Turci nemají šanci. Japonci jsou v Berlíně. Německo docela jede. Koukám, zatím ještě stále se nerozhodli zaútočit na Polsko. Což by se mohli my. Ovšem to by potom velmi jednoduše znamenalo, že Němci zaútočí hned na nás. Což není úplně to, co bych si představoval. Já zatím nemám úplně zájem do války s Německem, když bychom, no asi bychom nevyhráli. Ale zatím jsme s Německem úplně v klidu, žádné problémy Němci, žádné problémy. Co potřebujeme. Takže potřebujeme ještě úplně všechno. Protože v současné chvíli nemáme nic. Ani trochu ničeho nemáme. Ne. Celý rok ještě musíme dodělávat všechno vybavení, takže určitě tohoto bude poslední válka na nějakou chvíli. Přemýšlím, mám tak bez nějaký letadla. Máme ty letadla. I když to ani není potřeba, protože oni mají asi 8 letadel. Takže bez problémů máme převahu. Převahu leteckou v každém boji, což je důležité.
Tady se jim nelíbí, že okupujeme. Tak to mají smůlu. To mají smůlu. Já možná můžu zvýšit hru i na pětku, protože tady není jak čemu pomoct. A další tank. Další tank, což je střední tank. Náš první střední tank. A můžeme rnout na T-34. Paráda, spam, už mám střední tanky. Střední tanky ještě nemám. Ještě uděláme střední tanky. Takže střední tanky. Střední tanky musíme taky začít pochopitelně vyrábět střední tanky. Takže šup. A jdeme trénovat. Jdeme vás trénovat. Budu chtít střední tanky. Budu chtít střední tanky na téhle frontě. A budu chtít střední tanky na téhle frontě. Teď musím přidat ještě tady. Střední tank. Ano, postupem času je začnete vyrábět, už jsme víc továren. To se ještě chvilku potrvá, protože zatím děláme na těch docích, ale doky potřebuju taky, abych trošku posílil moje námořnictvo. Okay, možná jich nepotřebuju zase tolik, že trošku ubereme, tak to uděláme. Ještě postavíme 8 doků a pak to bude stačit. Mezitím v Turecku parádně postupujeme. A paráda. Němci se rozhodli, že už s náma odmítají být v neutrálním stavu. Což není dobré, ten možná nás budou chtít zautočit časem, nebo časem asi určitě. Ale zatím ještě nezautočila ani na Polsko, takže se docela divím. Hodně se divím, dokonce musím říct, že ještě Polsko drží v roce 40, takže ale jako, ok, dejme tomu žádné problémy. Ok, vy máte rozkaz, abyste útočili rychle. Tady jsou úplně prázdný území. A můžete dojít v podstatě až sem. Proč to neuděláte? Máme rok 40, to znamená určitě nějaké další upgradey. Upgradey tady, vylepšený, zrychlený výzkum. Takže, lehký tanky. Lehký tanky se mnou trošku projedou. Tahle ta válka už trvá moc dlouho a koukám, že byste tu válku měli šanci ukončit už dávno. Takhle ne úplně. Byste měli tu válku možná skončit už dávno, že se tak jednoduše se projedete po volném území, obsadíte strategické body a Turci kapitulujou, všem to vy jste neudělali z nějakého důvodu. I když máte jasný rozkaz, abyste útočili velmi rychle. Ne. Ty mají tady sice nějakou divizi. A to by se možná mohli vyhrát, dokonce ten souboj. No, uvidíme. Nukleární technologie, to asi úplně nebude ono. Co bychom teď potřebovali? Ano. A mohli bychom se trošku obrnit na japonské straně, tam nemáme moc velkou armádu. Proto tu válku, tu bitvu možná fakt vyhráme. I když to je teda hodně zvláštní. No, možná opravdu ano. Já ten jeden lehký tank můžu poslat sem. Tak a prostě jednoduše úplně rozkrojíme to, co bylo z Turecka. Teď už jsou úplně v pytli. Naše armáda teď jak už zjistila, že může jít tady přes sever, tam je trhlina, tak to je úplně jednoduché. Nevím, proč to ta armáda nezjistila sama, jsem to musel říct já, ale výborně. Takže Turecko. Já jsem se rozhodl, že ze strategických důvodů si vezmu celý té území. Říkám pouze strategických důvodů. Jinak bych vás možná ušetřil trochu, ale takhle vás nebudu šetřit v žádném případě. Tak strategické rozhodnutí. Celé turecké moje. To je italské. Žádný Turci dnes byli. Ne, výborně. Výborně. Se týká letectva, tak není potřeba, aby se víckoliv dělali. Letadla. Já vás opět všechny dám pryč. Tak, paráda. Letadla mám všechny připravený. Dobrý. Naše armáda se tím přesune sem. A, fašistický Estonsko. Vy zatím ještě nejste fašisti, ale
Estonsko už ano. To znamená, že... To znamená, že dost dobře už nemusíte existovat, že ano. Že dost dobře už nemusíte existovat. Tudíž toho můžeme využít. Ano. Máte ultimátum, že pokud nám nedáte vaše území, tak na vás zaútočíme a to je pravděpodobně pravda. Co vy na to, jak se rozhodnete? Rozhodli jste se. Dobře. Rozhodli jste se dobře. Máme Estonsko, paráda. Rok 40. V roce 40 vylepšíme naše zbraně. Můžeme zaútočit na Finsko. To je pěkný. Zkusíme začít tady. Taky dostaneme pravděpodobně možnost poslat ultimátum, pokud se nepletu. Takže to uvidíme. Střední tanky přidáme trošku. A já uvažuji, že možná útok na Finsko není úplně špatný nápad. Já také vezmu polovinu armády. A pošlu ji do Finska, kamže potřebuju nějakýho generála a prostě přejedeme Finsko. Asi tak bych to řekl. Jakož my můžeme vyhlásit válku, tak to nebude takový problém. Prostě obsadíme Finsko, abychom se mohli dostat na sever a od Němců nebo Němců nedovolit si vzít Norsko a Švédsko. Ano, vy taky možná to schytáte. Se uvidí, jakou budu mít náladu. Tak se týká vás, vy budete mít jednoduchý úkol. Velmi jednoduchý úkol, víceméně takhle obsadit skoro všechno. Chce chvilku času na plánování. Ano, nejste ještě vůbec na plánování, tak si naplánujte, co budete dělat, jak to všechno, jak tady zaútočíte. Budete mít pravděpodobně velmi rychle, takže velmi rychle celkově projdeme. Koukám, že mi stále ještě chybí hromada věcí, ano. Určitě bych chtěl tohoto území zdarma, abych nemusel o něj bojovat, takže to uděláme. To rozhodně uděláme. Jo, potřebuju víc zbraní. To bez pochyby potřebuji víc zbraní. Takže radím vám, abyste se nám opět vydali, jako Estonsko, buďte rozumný. Aha. Dobře. To tady zkusíme tady. Zkusíme ještě Lotyšsko. Ano. Teda, že Litva se rozhodla špatně. Litva se rozhodně rozhodla špatně. Já ještě co udělám, tak sem pošlu nějaký letadla. Zpomalím hru. Letadla. A Leningrad má obří základnu. Tak to máme 1000. Co pak máme dál? Bombardéry. Další bombardéry. Close Air. To by mohlo stačit, co se týká letadel. Všechny vás můžeme poslat do Finska a nastavit vám, co máte dělat. Tak, paráda. A já bych řekl, že můžeme rovnou rozjet válku. Takže Finsko, je mi to líto. Je to válka pouze mezi námi. Moje spojence tam ani nemusím posílat, protože jak můžete vidět, tohle to bude velmi rychlý. My tady máme 70 divizí, oni mají maximálně 30 divizí. To bude bez problémů. Vy jste spojenci Polska. To znamená, že na vás zatím nezaútočím. Ale ještě uvidíme. Ještě uvidíme. Ano. Tady je takový mrňavý území, tohleto, který můžeme dostat, což nám pomůže. Dostaneme 3, 5 továren dohromady. Netvrdím, že to je nějaká extra výhra, ale všechno se hodí. Tak a teď začneme krásně postupovat. Já bych řekl, že tady je naše armáda kompletně připravená, že můžeme jednoduše napochodovat do Helsinek a... Aha, dobře. Tak další z těch států se k nám nepřidají. Nepřidají se k nám po mírové straně. Divně, ale dejme tomu. Odmítli se k nám přidat. Tak uviděj. Časem na ně dojde. Až dojde na Polsko, tak časem dojde na tyhle ty dva mrňavý státy. Aha. What?
Cože to prosím? Viděl jsem dobře? Švédsko nám vyhlásilo válku? Dobře. Jak jsi vlastně nepochopil? Nepochopil jsem proč. Švédi nám vyhlásili válku. Já to asi furt ještě nechápu. Proč nám Švédi vyhlásili válku? Nejsme ve válce ani s Anglií, ani Francií, tak proč? Proč nám vyhlásili Švédi válku? To si myslíš, že nás můžou porazit, nebo jako co? To můžu říct, že asi ne. Ty naše armáda velmi jednoduše projde Finskem a teď nebudeme dělat problém tady postavit další frontu, která bude přímo proti Švédsku. Víc mi jako bylo celkem jasný, že vyhlásím válku Švédsku já, ale právě já jsem to chtěl vejít já. Aby válku Švédsku vyhlásili Švédi na mě. Je to divně, ale je to tak. Proč se to stalo? Proč se to stalo, netuším. Dobře, Afghánistán, klidně se k nám přidej. Nevidím se menší problém. Že Irák hod nedostaneme. Ten nechci do války ani s Anglií, ani s Francií v žádném případě. My budeme přátelé, nebo aspoň tak. To v žádném případě nemám v úmyslu. Náš cíl je zlikvidovat Německo, což asi bude potřeba, protože Italové to spíš zvládají, Francouzi to nezvládají. My dostali, ok, tak to bylo rychlý. To bylo velmi rychlý. Takže to bylo teda Finsko. A teď teda můžeme si jít vypořádat se Švédskem. Jako, já nechtěl mít žádný problémy se Švédskem, ale čudně Švédi chtěli mít nějaký problémy se mnou. Ty možná obsadí nějaký mé území, pokud tam nestihnou naše jednotky dřív přijít, a chtěli jsme tam přijít. Dostatečně rychle, akorát dáme jim chvilku času, aby mohli se trošku připravit. Já bych řekl, že trošku naše letadla přesídlím. A se tam furt nedostanete, musíte někam blíž, tady už není žádný letiště, který je blížené. No minimálně ho nevidím. Nevypadá to, jak nějaké letadla tam máme. Aspoň nějaký. Konečně jsme začali dělat nějaké naše doktríny. To je docela důležitý. Že můžeme pokračovat dál v doktrínách. Já vím, že vy nemáte... Ok, tak to uděláme takhle. No, vy budete furt ještě pracovat tady. Fajn. Já říkám, počkám ještě, než jsem dostanou všechny naše jednotky. Myslím, že už teď bychom převálcovali bez problémů. Nemají skoro žádné jednotky. Tohle bude pro mě velmi rychlá válka, víte co? Dal jsem vám hodně času. Tak od Švédi ucítějí sovětský hněv trošku dřív. Cítějí trošku dřív, já mu tady prostě to převálcem, bude bez problémů. Bez problémů tady převálcem, aspoň dělám, čeho máme nejmíň. V čem je největší problém? To ani ne. To je docela velký problém. Taky ani ne. Taky ne. Taky ne. Těžký tanky k podivu taky ne. Lehký taky ne. Střední tanky. Máme málo výrobu středních tanků. Přidáme. Amo taky by asi tím, že máme pro málo... Z nějakého důvodu máme málo oceli. A už jsem něco viděl. Že Amerika jsou komunisti. Jak jsem říkal, já nechci si tam s Ameriku použít v nějaký válce. Možná to nakonec udělám, ale my stejně bychom jako Rusové nebo Sověti stejně nešli do války s Amerikou, protože pravděpodobně. Protože nám moc jde, tak je zabránit Německu, aby všechno obsadilo. To je náš hlavní úkol. To, že obsazujeme další státy, to je vedlejší projekt. Tak tomu můžeme říkat. To mi přijde fér. Takže furt potřebujeme další ocel. Trošku přidáme. Ale já bych řekl, že už nám ocel dlouho chybět nebude. Protože brzo obsadíme Švédsko. To bude potom ideální. Takže máme vylepšený střední tank. 34 máme.
Furt můžeme mít ještě, tím dál, ale to mi nepřijde úplně ideální. Máme rok 40. Co můžeme udělat v roce 40? V roce 40 můžeme vylepšit naše zbraně. Vylepšíme naše zbraně. To je docela dobrý nápad. Tak, takhle to má přesně vypadat. Pro netuším, si Švédi mysleli, že se jim podaří udělat s tím, když vyhlásí válku na Sovětský svaz. To je podle mě hodně špatný nápad. Já můžu rovnou se připravit na to, že zaútočíme i na Norsko, aby jsme tady měli kompletně sever pod kontrolou. Říkám, můžeme tomu říkat, že bráníme před Německem. Tak to můžeme říkat. Ano, já už nebudu další ocel. Nebudu žádnou další ocel kupovat od Američanů, protože ano. Řekl bych, že už ji ani nebudeme potřebovat. Buď tady, nebo tady je hromada oceli, takže to bude naprosto bez problému. Takže to je spíš tady. A nevadí. Jo, už máme to ocel. OK, každopádně. To je ten mrňavý státek. Jsme tady získali. Super. Co máme dál? Válka s Japonskem? Ne. Ne. Tak můžeme vylepšit linii. Co říká tady? Tuhle linii můžeme klidně vylepšit. To nebude nějaký velký problém a věřte mi, že zatím se nechystám zaútočit na Japonsko, to rozhodně ne. Čo, potřebujeme trošku víc, budeme potřebovat, Dobře, ještě trošku víc zbraní. My jsme opět začali dělat další posily. Tak, ale jinak jako zatím docela dobrý. Tam je nějaké jednotky stojí vzadu. Pro jistotu by všichni byli přiřazený, všichni jsou přiřazený, vy akorát sem ho už nevejdete. Nevadí, buďte v klidu. Oj, co to bylo, co to tady bylo? Itálie vyhlásila válku Albánii. Anglie ještě doteď nebyla ve válce. Pěkný. Francie padne každým okamžikem. Vypadá to, že Albánie se rozhodla tentokrát nevzdat Itálii bez boje. A říkám, že Německo opět nic neudělalo, celou práci opět udělali Italové, kteří každou chvilkou dobijou Francii a to bude problém. To musím říct, že bude problém, protože jak jsem říkal už několikrát. A jejda. Leon Trocky, vypadá to, že zemřel. Ano. Káhyra padla. A Paříž padne každým okamžikem, opravdu. A Stockholm taky, takže Švédové to nebude dobrý nápad. Další továrny, který využiju na stavbu artilerii v současné chvíli. Přijde jako dobrý nápad. Jo, tak to je konec Francie. To je konec Francie, kompletní. A Němci se rozhodli opět vynechat Polsko. A zaútočili na Jugoslávy. Když příští válka, kterou započnou, tak už bude Polska. A to bude taky pravděpodobně náš čas, kdy budeme muset zaútočit na Polsko. My chceme určit tu stranu, protože čím víc lidí vrhneme do války, tím větší šanci máme, že vyhráme. To je sovětská strategie a moje strategie v této hře. Celkově. Švédi se snažej. Snažej se Švédi, ale nemají sebemenší šanci. Je pravda, že nás připravili o trochu jednotek. Trochu víc než oni, než my jsme připravili je. Ale to nevadí, protože postupujeme. Já nevím, proč ten tank už dávno není ve Stockholmu. Má tady před sebou úplně volno. Že už dávno by měl být. Už dávno by měl být ve Stockholmu. Já takhle tady vedu vás, přesunu vás sem a šup. Tady musíme trošku pohlídat, co se týká letectva. Trošku pohlídáme, zdá se mi, nebo se Francie ještě úplně nezdala. No, ještě se určitě úplně nevzdala, ale mi se zdá, že trošku pokročila hranice. Že by sem přijeli Angličani a pomohli. Je to možný, a Lucembursko stále ještě drží. To je skoro až neuvěřitelné. Tak dobře. Trošku ocel ještě radši získáme. Je to naprosto parádně zatím. To prostě parádně, máme rok 40. Dobře, co můžeme vylepšit v roce 40, aby to mělo nějakou hodnotu?
Já bych řekl těžký tank. Máme úplně ty základní těžký tanky, což není dobrý. A konečně mi opět něco dalšího přidat. Já bych přidal... Nepotřebuji parašutisty. Ani lodě úplně nepotřebujeme. A jo. Trošku menší nebo horší podpora letecká pro nepřítele. Se může hodit. Čeho máme furt hodně málo. Hodně málo máme protitankových zbraní. Protitankových zbraní máme málo. Přidáme sem a sem trošku továren. Teď získáváme hromadu továren s tím, jak tady obsazujeme úplně celý Švédsko. Tak a tady dokončíme Stockholm a radím vám, abyste se vzdali. Stockholm padl. Aha, to šlo rychle. To šlo rychle. Teď máme velmi zajímavé možnosti. Buď můžeme požadovat část Polska, anebo můžeme Polsku nabídnout ochranu. Pojďme Polsku nabídnout ochranu. Pojďme trošku zamíchat s dějinama, no což jsme už teda udělali docela hodně, musím říct. Ale proč s tím nezamíchat ještě trošku víc, že ano? Švédsko, buďte tak laskaví a už toho nechte. V současné chvíli už nemám na vás úplně čas, ano? Nemám na vás úplně čas, protože se chystáme zachránit Polsko. Což je něco, co se nepovedlo spojencům a můžeme se na to povést nám, ale musíme to udělat velmi rychle. Koukám, oni to možná stihnou, možná to ani nepůjde. To je škoda. Já doufám, že Poláci se vzdají tady Gdaňska. Nebo Gdaňsku. Nevzdali. To znamená, že každou chvilku započne válka. Což je škoda. My jsme chtěli Polsko zachránit. A obávám se, že se nám to úplně nepovedlo. Ano, nepovedlo. V tom případě jdeme druhou cestou. Chceme část Polska. A nebo ještě líp, můžeme na Polsko vyhlásit válku. Vyhlásíme na Polsko válku. Frontu trošku rozšíříme. Odsaď vezmu takových 16 divizí, který pošlu sem. Vy uděláte tohleto. Takhle. No můj bože. Toto mě trošku štve. Je to takový trošku zvláštní, jak tohle to funguje. Takhle a vy. Takhle, připravte se na boj. Protože prostě jednoduše získáme trošku Polska. Jo, co tak bych to řekl, trošku Polska ho získáme. To si rozhodně nehodlám vzít. Švédi se docela ještě držej, to jsme trošku štve. Dál pokračujeme v výzkumu. Pokračujeme dál v doktrínách. Chtěl bych je dokončit všechny, ne jako minulou sérii, kde mi chyběly na konci hry, že bych nějaký nedokončil. A víceméně, ano, šup. Tady zahájíme válku. Typu, že ano, šup. Můžeme kompletně započít celou válku, jak proti Polsku. Ano, už nemůžeme ani tohle ten, to mě taky došlo, že už nemůžeme. Tohle to taky požadovat, protože... jo. Protože jsme se rozhodli, že na Poláky zautočíme sami. Na Poláky zautočíme sami, takže to je pro ně trošku smůla, musím říct. Můžeme udělat nový letadla. Uděláme nový letadla. Tady by to asi chtělo nějaký letadla ještě umístit, tak to ještě můžeme udělat klidně. Tak, to by asi stačit, já jsem dám jenom nějaký... stíhače, krotisí stíhač, to není problém.
to by neměl být nějaký větší problém. Jak můžete vidět, Polsko se teď likviduje sobou stranu. A to opravdu sobou stranu. No, klidně se k nám můžete přidat, když na tom tak trváte. Paráda. Velmi, velmi jednoduché. Po Baltí získáme, část Polska získáme a pak už to drobuje jenom mezi námi a Němci. Asi tak. Toto je dobře, te Poláci nemůžou zavolat na jejich podporu nikoho dalšího, protože oni sami podporujou Litvu. Takže to je naprosto výborné. Koukám, tady už zase naše tanky trošku nepřemýšlej. Můžou jednoduše najít do hlavního města a tím opět ukončit tuhletu válku. Velmi uvítal. Já vím, že můžeme obsadit Norsko a přemýšlím, že asi Norsko úplně obsazovat nebudeme. To není úplně potřeba. Větší válka probíhá tady. Německo se zajímá o Skandinávii. Upřímně řečeno trošku pozdě. Tak Belgie brzo asi padne. Moment. Vy nemusíte útočit na město, ale zase musíte dostat nějaký suroviny. Tak dobrý, to hezky udržte, rozšířili jsme frontu. Však časem tohleto vyhrajeme, to je bez problému. A tohle taky, ok, každopádně, tohle bude konec dnešního dílu. Já vám děkuji, že jste koukali na video, líbilo se vám, to určitě like, mě potěšíte, a těším se příště, takže zatím.